všichni, vítám vás zpátky na svém YouTube kanále. Kdo mě ještě nezná, já se jmenuji Barča, jsem kosmetička, vizážistka a v dnešním videu, jak už můžete vidět, nemám make-up, takže bude líčení, bude make-up tutoriál, na který jsem se neskutečně těšila. Už tady během dne, teď před natáčením, jsem fotila nějaké produkty, věci pro Instagram, protože mě právě můžete sledovat i na Instagramu, kde v podstatě každý den přidávám stories, vidíte tam mě, můžete mě tam poznat blíž, takže pokud chcete tak jako každodenní kontakt, mrkněte na Instagram a budu ráda za sledování. No a dneska teda, na co se podíváme. Já jsem v rámci spolupráce s Belle Cosmetics vytvořila takový podzimní look, já vám tady dám fotku, a měl velký ohlas, já sama jsem se v něm dobře cítila, a tak jsem si říkala, že si ho vytvoříme spolu na video. Takže dneska bude líčení, podzimní líčení, protože podzim už je v plném proudu. V podstatě tady s touto paletkou od Belle Cosmetics je tam jenom pár odstínů, takže nemusíte se bát nic složitého. Vždycky chci to líčení především dělat pro vás, abyste vy sami si ho mohli praktikovat doma, zkoušet a případně samozřejmě nějak přizpůsobit sami sobě. Mám tady ještě nějakých víc těch produktů, jakoby novinek, které jsem buď neskoušela, nebo třeba jenom jednou. Takže dneska si tady udělám takový mix hodně těch produktů, která bude od Belle Cosmetics. Mě ty produkty od Belle všechny zatím jako vyhovujou, takže ráda se s vámi podělím o ně a hlavně o ty první dojmy třeba a tak. Takže jdeme na to, už to nebudu kecávat a začínáme podkladem. Dneska si dám podkladovou bázi, protože ráno už bylo poněkud před časem a doporučuji vždycky, pokud se během dne nelíčíte hned ráno, dejme tomu půl hodiny po nějaké teraní skincare, tak si dát podkladovou bázi, pokud máte suchou pleť, suší pleť, nebo já mám třeba normální až suchou pleť, takže si dám dneska bázi. Velmi oblíbenou mám třeba tuto od Belle Natural Beauty, hydratační make-up base, která je z 93% naturálních ingrediencí, ale dneska, abyste zase měli něco nového, abych si dodala takové jako rozjasnění, tak zkusíme tuto podkladovou bázi a je to Everglow Face Base, takže rozjasňující podkladová báze, která má opravdu hodně brutální rozjasňující efekt, ale tím, že my ji dáme pod make-up, tak samozřejmě to rozjasnění se tím skoriguje. Zrcátko, zrcátko mé, milované, budu se snažit jít přesně podle toho postupu, jak jsem to tvořila. Snažila jsem se natočit i Reels. Tady si myslím, že možná pravděpodobně ho sestříhám, dám ho na Instagram, protože Reels je velmi oblíbený nástroj dneška. Schválně dejte vidět do komentáře, jestli na Instagramu sledujete Reels, jestli vás to víc baví než třeba příspěvky. No. A tam jsem teda nepoužila tu bázi, nevadí, dneska se líčím zase jinak než minule. Dneska prostě dáme bázi, takže já si takhle dám bázi, pěkně na prsty, spravím si tady vlasy a uvidíte teďka ten efekt, co to udělá. Dívejte se, to je prostě mazec. Toto nebude báze pro pleť mastnou, smíšenou, která podléhá nějakému lesknutí se sama o sobě a má strukturu, texturu, takže rozšířené pory, protože přesně tady ten lesk, blesk vám zvýrazní všechno, co tam nechceme vidět, aby bylo vidět, všechno, co chceme potlačit. Takže spíš pro pleť suchou, mdlou, normální až suchou, mdlou, takže já třeba mám vrásky na čele, takže je dost možné, že mi to tak jako ty vrásky zvýrazní, ale možná právě opticky ne. Jinak ta textura je taková hodně zvláštní, mě přijde až jako olejová. Opravdu stačí trošku, já jsem si toho dala hodně. Ale chtěla jsem, abyste viděli na kameru, jak to krásně dodá pleti, fakt takový ten glow glass efekt, který já mám fakt jako ráda. A tato báze mě tenkrát na poprvé opravdu zaujala. Vidíte, že už jak se to rozpracovalo, že už to není žádná taková ta hrůza, řeknu, extra. Nicméně dívám se tady do složení, je tam parafinum liquidum, takže proto i taková ta kluská mastná textura, nebude to fakt pro mastnou pleť, smíšenou pleť, bude mít tendenci uspávat pory.
takže na to pozor. Což třeba i moje pleť má tendenci k ucpávání pórů, i přesto, že je normální až suchá, ale třeba oblast brady, mám tu tendenci, že na denní používání tato báze určitě nebude. A k tomu je dvojka Ultra Satin make-up, který jste už u mě viděli. Toto je úžasný make-up, ten fakt za sebe doporučuju. Perfektně kryje v tenké vrstvě, nějak se nezalezá do vrásek, necítíte ho na pleti. Ale dneska si ukážeme tento make-up. Je to make-up proti nedokonalostem pleti. Už jsem ho jednou zkoušela, je takový hodně hutný krycí. Zase bude pro pleť, která potřebuje opticky vyhladit pleť, tak jako zakryt ty nedokonalosti. Takže krytí bylo fajn, ale pro mě třeba hodně hutný. Na každodenní bázi bych já třeba ho nevolila, ale proto je tam napsáno korektivní make-up, takže to bude pro ty z vás, které máte rády a hlavně potřebujete nějakým způsobem korigovat korekce, nějaké pupinky, zvyčky a tak. Budu nanášet houbičkou, mám ho v odstínu 02 Ivory, takže si dám takhle trošku na hřbet ruky, jinak je tam i taková příjemná vůně, no a jdeme nanášet. Opravdu stačí málo, protože on to krytí má velké a myslím si, že i ten odstín mi celkem jako sedl. Já mám takový žlutý podtón, takže takové ty barvy Ivory mi sedí. Schválně mi dejte vědět do komentáře, jestli vy znáte svůj podtón pleti, jestli jste potom někdy pídili, protože je to docela zásadní, pokud chcete dobře si zvolit barvu make-upu, vybrat, abyste znali svůj podtón barevný. Není to jenom o té samotné barvě toho make-upu, ale i o tom podtónu. Proto máme barvy make-upu rozdělené do neutrál, jako N jako neutrální, C jako cold, jako chladný podtón a pak je V, dvojité V jako warm, jako teplý podtón. Takže už se to začíná čím dál víc objevovat i v té drogerce, tady to označení těch make-upů. U té high-end kosmetiky bych si troufla říct, že už je to takovej standard, že tam se to tak už rozděluje dlouho. No, takže zhodnoťte krytí sami. Já se přiblížím. Ta podkladová báze určitě prosvítá pod tím make-upem. Když já se takhle podívám zblízka, tak to tam opravdu jako vidím. Že tam ten odlesk je. Takže pokud toužíte po takové té rozjasněné, rozzářené pleti, celkově vidíte, že ten odlesk tam ještě bude pudrovat. Uvidíme, co to udělá, až to zapudrujeme. Já si myslím, že takhle by to nějakým způsobem stačilo. A přejdeme na korektor. Dneska si vezmu korektor, teda zase Bell Cosmetics tady mám. Tady tento, protože oni jich mají fakt jako hodně a tento je Ultra Cover AN Skin Concealer, takže přímo teda podle názvu i pod ty oči, což některé korektory pod oči se nehodí, protože jsou hutné, mohly by vám se tady slezat do vrásek. Jeho 5 gramů, aplikátor mám takový ten klasický, malý, není to ten velký, dívám se, kde mám tady napsanou barvu, ano, 02 Light Sand je to. A ten si teda takhle aplikuju zase na to oční okolí. Nechám to jenom tak a rozpracujeme. To by byl korektor, myslím si, že to tak stačí. Vždycky si zkontrolujte, než budete pudrovat tady ty vrásečky pod očima, aby vám to tam nikde se neslezlo, nezalezlo. Sáhnu po pudru Bell, se možná budete smát. A pudr si vezmu tento Bell Cosmetics Nature Beauty, už ho používám fakt jako v podstatě teď na denní bázi. Za prvé má 97% přírodních ingrediencí. Krásně voní, aspoň teda mě. Obsahuje arganový olej, tím pádem není vysušující. Tady mám štěpec Rio Technics 201. Po dlouhé době teďka používám na pudr tady ten. Jemně to zapudruju. No a teď už si půjdeme konečně dodat barvu do tváře. Už dlouho jsem nevytáhla svůj tady úplně oblíbený Hoola Benefit a bronzer, takže jdeme na něho. Klasický štětec Real Techniques 400. 400, dodám si sluníčko do tváře. Tím si vlastně tu tvář i tak jako vykonturuju už rovno, já to prostě dělám bronzerem. Správně by se samozřejmě na to měla vzít konturovací barva nebo studený typ bronzeru, ale já to dělám takhle všecko jedno bronzerem. Nevím, proč na té kameře vypadám taková jako vyblutá. Ve skutečnosti to tak jako není. To by byla asi plaťovka. Teď přejdem na obočí. To tady chci s váma vyzkoušet, tady tu pomátku na obočí. V minulém videu v novinkách nákupech jsem mluvila i o tom make-upu, i o této pomátce, takže už aspoň vidíte v akci.
A je to teda gel Perfect Brow Gel odstín blond. Je to takhle gelík, takže potřebujete k tomu samozřejmě štětec, kterým to budete nanášet. Já mám tady od Zoevy 322 Brow Line přímo na právě obočí. Nanesu si takhle štětečkem pomádu. A nejdříve ještě doporučuju vzít si kartáček, buď jestli máte nějaký takhle zvlášť, vyčesat si tento obočí nejdřív, než budete začínat ať už tuškou nebo stíny, to je úplně jedno. Tak a já si vždycky nejdřív podkresluju tou pomádkou, to obočí je takové jako přirozené, takže určitě je to, určitě to má své příznivce. Zase je gel a gel, je pomádka a pomádka, jsou různé určitě tam rozdíly. Já i přesto, co jsem takhle prostě, není to špatný, ale já ráda sáhnu po té tušce. Dejme tomu nějak takto, jsem to vykreslila, ještě to zafixuju gelem průhledným na obočí od Rimmelu, Wonderful Brow Clear Gel, že to ještě takhle fixnu. Jdeme na očka. Vždycky nejzajímavější část videa. A jak už jsem ukazovala, budu to dělat s touto Water Lily Eyeshadow Palette. Vím, že vzhledem na té paletce najdete i takhle návod, jak ty stíny aplikovat, takže můžete se inspirovat i ze zadu na paletce. Já to teda dělat nebudu, já pojedu svůj styl. A jako vždycky jedničku, nebo první stín, tady ten řeknu tělový, ale on je trošičku takový tmavší, tak aplikuju na celé oční víčko. Jako vždycky si to takhle zapráším a udělám si podklad. Je to taková pěkná tělovo-béžová barva. Jinak ty stíny jsou pěkně pigmentované. Nezdálo se mi, že by nějak ani opadávaly nebo prášily. Takže práce je s nimi úplně fajn. Ale uvidím ještě dneska, protože je používám podruhé teprve. Klidně můžete až k obočí, vůbec se toho nebojte. Teď si vezmu blendící štětec, klasika blender, takový ten bambulatý, rozmazávací. A já jsem v tom líčení sála tady do té krásné oranžovo, vlastně cihlové barvy. A pozor na to, opravdu je tam velký pigment, jo? Takže počítejte s tím, vždycky píchněte si tady ven, nejdříve než sem, abyste si tam nedali vrstvu. A pěkně zvýrazníme oční oblouk. Já si ráda ty stíny vždycky vytahuji fakt jako i takhle ven, protože si chci tak jako opticky to jako prodloužit. Já si hned rovnou tuto stejnou barvu aplikuju na spodní oční víčko tuškovým štětcem. Je to Lux Pencil 230 Zoeva, takže hned si to tady takhle projedu i ze spodu. Nebo případně můžete vzít takový, řeknu, jemnější, měkčí 231 Lux Petite Crease, ten je možná ještě lepší. Záleží, jestli chcete víc precízně to dát na místo, nebo tady tento tak pěkně umí právě víc jako rozpracovat. Tuškový štětec je takový tvrdší. Tak, takže takhle si to oko orámuju, tady tou pěknou barvičkou cihlovou. Ani v té pánvičce nějak to nepráší ty stíny, takže úplně v pohodě. Tak, takže asi takový nějaký základ. Já si vezmu právě, už jsem zmiňovala ten štětec Lux Petite Crease 231. Takový ten trošku takový jako preciznější. V podstatě Petite Crease je to přímo takhle do toho oblouku. Sáhnu do té vínovo-červené takové, nebo hnědo-červené. Zase dívejte tu pigmentaci, to je prostě masakr. A takhle aplikuju jemně do toho vnějšího koutku. Hodně záleží na tom, jak toho líčení chcete mít vždycky tmavé, jo. Já jsem zastánce toho, že je lepší míň a vždycky můžu stmavit. Ještě si tím takhle projedu i ten oblouk. Přímo, jak vlastně vidíte, v tom záhybu už jedu. Proto je na to přímo tento štětec super. On vám to tak krásně tam přímo tak jako zapadne. A šmrcnu si tím i to spodní víčko, zase touto stejnou barvou. Samozřejmě tato paletka úplně nebude pro ty z vás, které jste studené typy, takže vám nesluší teplé odstíny, protože tady to je fakt vyloženě paletka teplých stínů, kdybych to tak řekla. A ještě tam máme tu tmavě hnědou, tu nejtmavší v podstatě, takže tuškový štětec tentokrát opravdu potřebuje na místo a už to jenom takhle podél hřáz s tmavým.
na denní líčení mi přijde toto až jako až. Můžete protáhnout tu hnědou i do poloviny očního víčka. V té linii těch řas samozřejmě. A takhle klidně trošku zase vytáhnout, udělat takovou jako řeknu linku stínovou. A takhle už klidně by to stačilo v této fázi, a nebo si můžeme dát nějaký třpytivý prvek. V této paletce nic není, ale můžete použít rozjasňovač. Já, jak už všichni asi víte, miluji tento rozjasňovač Pearl Light Highlighter od Pearl. Má nádherný takový hrnkovou zlatý odstín a krásně se přesně tady k tomu líčení právě hodí i barevně. Já ho sama o sobě nosím jenom tak, na víčko, na denní líčení, šup šup, bronzer a tady ten rozjasňovač, to je takový můj denní chleba. Takhle to vezmu krásně pigmentovaný, můžete ho použít jako oční stíny. No a aby jsme si ještě něco obzvláštnili, to jsem na tu fotku nepoužila, ale chci se vám tady vyzkoušet tady tuhle oční linku Spicy Persian Eyeliner a je to právě tekutá klasická linka a v burgundy od stínu 01. A zkusím tam teda dát linku. Právě jenom takhle do půlky oka, ať máme zase něco jiného. Vždycky upočítejte u linek s tím, že každé oko máte jiné, každé oko potřebujete jakoby nějakým způsobem trošku skorigovat. Nikdo si úplně nevšimne, jestli tu linku máte o nějaký milimetr tak a milimetr jinak. Ale i mě častokrát, jako třeba dneska, úplně nejde ruka a mám tu linku každou jinou. Jdeme na řasenku. Já tady mám 3 řasenky. A teď nevím úplně, která upřímně, kterou mám vyzkoušet. Vzhledem tomu, že to líčení je do hnědých tónů, asi teda sáhnu po této nové Wonder Extension od Rimmelu. Je to taková hodně vyhypovaná řasenka, hodně se o ní mluvilo, youtuberky, influencerky o ní mluvili, takže dneska si ji ukážeme v akci. V minulém videu v novinkách jenom jsem o ní mluvila, že ji mám novou. Ona je speciální v podstatě v nanášení. Máte ji vyndat z toho obalu, nechat 15 vteřin zaschnout, jako kdyby, odpočinout a až potom nanášet. No a myslím si, že 15 sekund odbylo, takže já jdu na to. A nemá se dělat cikcak, ale pouze nanášet směrem nahoru, pročesávat. Já jsem si teda vzala v odstínu Brown Black omylem. Ale nevadí, černých řasenek mám dost, takže aspoň jsem mohla vyzkoušet něco jiného. Zase, tato vrstva se má nechat 15 vteřin zaschnout a potom můžete dávat další. Takže v mezičase já jsem si ještě nalepila řasy. Mně se teda s řasenkou moc dobře nepracuje upřímně, takže nevím. Schválně mi napište vy, jestli už jste vyzkoušeli, co na ní říkáte. Jinak jsem si lepila tady ty AliExpress řasy. Sami o sobě jsou nic moc, nedrží tvar do obloučku vůbec, ale já jsem si ustříhla jenom vlastně tady ty půlky těch řas, takže jsem to šmykla tak jakoby na půl a na to si myslím, že jsou v pohodě. Takže to je jenom takový tip pro vás. A co se týče tvářenky, samozřejmě můžu dát jakoukoliv jinou, ale já jsem použila tady tu střední barvu na tvářenku. Sáhnu pro štětec a malinko si toho očního stínu naberu a hodím si to jako tvářenku. Perfektně ladit k očím, nemusím vymýšlet nic dalšího. Stejně tak tvářenku můžete samozřejmě použít na oči. Tak, takže já to takhle si ještě oživím si tu tvář, ať si dodám barvičku. No a už jenom rty. Použila jsem tuto konturovací tušku Precision Lip Liner Pencil. Jsou to super konturovací tušky, které jsou opravdu, oni mají nějaké speciální jedinečné polymery, které zajišťují pružnost a právě to zajišťuje přesnost a trvanlivost. Takže je to od stínu 04. A tím si teda vykreslím rty. Můžete vidět opravdu luxusní pigmentaci, to je fakt bomba. Vůbec netlačí na tu tušku, vůbec. A v podstatě už nepotřebuju žádnou rtěnku, já to úplně takhle můžu krásně vykreslit tou konturkou a mám vlastně rtěnku. Můžete jít, máte matnou rtěnku z konturky, bude vám to krásně držet, nebo můžete dát lesk na rty, nebo ještě nějakou rtěnku na to,
cokoliv. Takže průhledným leskem na rty, teď si zašpiním krásně nový les na rty. Jenom takhle. Dodám šťavnatost. Lesk těm rtům, takže může být, nemusí, podle toho, jestli máte rádi matné rty nebo lesklé rty. A jsme u konce, takže tohle by byl dnešní look. A zkoušení v podstatě nějakých nových produktů od Belle Cosmetics nebo třeba řasenka L'Oréal. Pojďme si ještě tak nějak shrnout trošku, co jsem teda použila. Tu rozjasňující bázi, o té jsem už řekla v podstatě na začátku maximum informací, na jakou typ pleti bych to nedávala, obsahuje parafinum liquidum, takže bude mít určitě sklon uspávání pórů, pokud ta pleť vaše k tomu inklinuje, takže pozor na to a stačí opravdu málo, jinak tam ten rozjasňující efekt je hodně viditelný. Co se týče tohoto correcting make-upu, za mě má perfektní krytí, mně sedí teda odstín i ta 02 Ivory, ale je takový hutnější, přijde mi, že na té pleti jde trošičku víc vidět, než třeba jako zmíněný Ultra Satin. Takže záleží na preferencích, ale bude pro ty z vás, co potřebujete, dobře krýt nedokonalosti. Takže tak asi v krátkosti. Co se týče paletky očních stínů, taky jsem řekla všechno už v průběhu videa. Co se týče prášivosti, pigmentace je krásná, krásně se dá vrstvit, takže pracovat se s těmi stíny, můžete si použít stín jako tvářenku, můžete vidět, že je to takové multifunkční, takže na to, že je to taková malá krabička paletka, tak si myslím, že za mě super. Co se týče obočí a té pomády na obočí toho gelu teda, tak za mě úplně, já nejsem toho asi úplně zastánce, nebo ještě jsem nepřišla na ten grif, ale věřím tomu, že jsou mezi vámi tady ty z vás, které zase nemůžete nic jiného než nějaký gel. Takže toť jenom moje k tomu, já radši šáhnu příště zase po tušce. Mně přijde taková čistší ta práce s ní. Co se týče řasenky, ne, mě neoslovila. Slepuje to, navrstvuje to barvu, kartáček má ty štětiny daleko od sebe, ostré. Za mě jsou teda stokrát lepší řasenky, takže za mě tohle úplně ne, ale je to i třeba mýma řasama, takže záleží na každé, co komu vyhovuje. Co se týče kontury, no tak ty jsem vychválila do nebe, protože jsou fakt boží, nemusíte je strouhat, stejně tak oční linky. Vypadají stejně, jenom jsou to samozřejmě odstíny vhodné na oči, takže tohle za mě úplná pecka. No a co jsem ještě neřekla? To je asi dneska už teda úplně všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo, tento look líbil, že je to takový zase tip pro vás na nějaké podzimní líčení, něco takového v teplých tónech. No ještě ať nezapomenu, samozřejmě pokud se vám video líbilo, dejte like. Na všechny komentáře se těším, takže pište komentáře, ptejte se v komentářích, na co chcete. Já vám vždycky ráda odpovím, kdo ještě nesledujete můj kanál, moc mě potěší váš odběr. No a už to bude opravdu všechno a mějte se krásně, užívejte si podzimu, podzimních plískanic a svíček a teďka aktuálně burčáku. A já se na vás budu těšit v dalším videu. Ahoj!